Ale ne, myslím, ne, ale myslím, ale já vám to právě nevěřím, že to říkáte každému hostovi. Já vím, no tak. No. Já do vás trošku malinko vidím. Myslíte si? Myslím si. No. Ne, ale hodný oči prostě. No to jsou psí oči, no. No. Ale taky na to dopla, proto mě pán budal trošku takový opatrný v obličeji, aby mě lidi neudupali. No to je úplný klubíčko na ulici, jako. Klubičko. A vy, když vejdete, to je zář, jako. No je. Tak já jsem kdysi nahrazoval takovým chudým rodinám horský slunce. Ale jsem dělal dobro, víte. Ano. No ale počkejte, ne, tak já si myslím, že vy jste vlastně velmi zdatná, osobitá. Už od toho ESA to bylo vidět a že ty Vyvolený, to pro vás bylo výborný formát, bych řekl. Ta dobrota taky, nic proti dobru, že jo? Ale že byste mohla mít něco takového jako divočejšího. Tak pusťte si fantazii na špatný. Ne, já vy, co by vás bavilo? Ne, byste se mě a dívala právě... jste se na něco venku, co by vás bavilo? Ne, no tak když nemáte zájem, tak nic, no. To musíte vy vědět, co chcete dělat. Jo. No, já jsem věděl přesně, co chci dělat. A tak ke mně to jako přichází. No, nesmí to trvat dlouho, víte, jak je dlouhý lidský život zhruba, no tak... Tak vím, jako no. Kráčím. No, to kráčíme všichni. Ne, ale že je dobrý. Tak to jste se nedíval na žádný. Je plno show, který uvádějí ženy, buď jedna nebo víc a tak dále. Já to ale upřímně opravdu jako nesleduju, no. Ne. A je to chyba, teda. To je škoda, ale to nemusíte koukat na televizi, to se můžete podívat na YouTube na to, nebo tak. Jo. No. Že já furt dělám to dobro. No tak dobra jste udělala hodně a teď byste mohla dělat něco pro lidi takového normálního. A to dobro se dělá pro koho? No podívejte, dobro dělá tak polovina těch lidí pro sebe. To nemyslím vás, jo. Děkuju. No, ale já snad to nevystřihnou teda. Ne, tohle pohlídám. Jo, no. Prosím vás, pane. Ale já vám dám takový příklad. Já znám případy, jsme dělali nějakou něco, charitu a tak dále, dobrý, tak tam byli. No a pak jsme dělali zase charitu, ta samá skupina lidí, herců a tak, ale nebylo to bylo to pro rádio jenom. Jo. No a to tam hned jeden, dva řekli, no tak to ne, protože tam nejste vidět, že jo? No, tak to je, no. No, tak to je, no, tak o tom mluvím, no, ale to vy nejste. Tak. No, ale já třeba jsem založila nadační fond a přesně vidím, jaký je rozdíl v tom sehnat peníze pro pořad, tam je to snadné, ale sehnat peníze pro nadační fond, kde nejsou lidé vidět, tak tam je to... Těžký, no to je. A víte, kolik je tady takových organizací, co schánějí peníze takhle? No, moře. 60 000 nebo kolik? A bojují teď o přežití. No, tak já teď ty malý hlavně. Já, jestli o tom nevíte, tak já jsem ve správní radě nadačního fondu Emil, který podporuje, já nevím kolik let, asi 50. Já to vím, já jsem se připravila. No. Vy jste se takhle připravila? Prosím vás, co všechno jste si o mě zjistila? Takhle já jsem spíš jako rešeršovala, jestli opravdu se nepletu s tím svým pocitem, který z vás má. Jo, no. Aha, no, ale to... Takový milej člověk prostě. Milej, hodnej. No, ale to nemáte z rešerší. Laskavej. Ne, no, ale ono se tam dá najít. Jo. No. Oni často o vás také nepíšou, ale... Ne, nepíšou. Ale vy jste učiněná, jako... Je to tak, ale je. Nepíšou to a nikdy už to psát nebudou. To je zas to, co je spojený se mnou. Víte? Ano. Vy máte ty drogy, já mám tu držku. Ano. A v podstatě ale oba dva jsme se s tím nějak smířili. Jo, to jo, no tak ono vám nic nezbyde. Ne, nezbyde, no. Co by vás tak zajímalo? No tak vztahy a tak, jestli to všechno klape nějak, přijatelně, jako. Jo, jde to, jako, ono tak. Já jsem pořád se stejným partnerem. Ne, no, což je obdivodný, kolik let už? Tyjo, 16, 17. Ježišmarja, no tak to už. Co? To už je hodně, no. No, už se jako známe, no. To už člověk má pocit, že dřív, než se narodil, už spolu chodili. No ne tak to, ale je taky jeden z parametrů, který ukazuje, jak jste se výborně z těch šlamastik všech probrala a vybrala, že jo? Stabilita. No, ale tak trošku... Já jsem věděla, že se mám jít. Jo. Já jsem to tušila, trošku mě překvapuje. Nabíjející, no. Ne, trošku mě překvapuje, že nemáte ten koncept, co byste tak chtěla, protože, abych vám řekl pravdu, pokud to nevíte vy, nikdo druhý to líp vědět nemůže. No, oni mi ale řekli právě, když mi volali od vás. My jsme se dostali na plačící stezku. No, nebylo to na Praze 1. Na Praze 2? Na Praze 2. Tahle ta moje taky klobouk, ale to byla Hanička, se jmenovala. Ale nevypadala jak Hanička. No, ale to jsou profesionálové, kteří jako vlastně si to dobro umějí vytáhnout i ze zlouna, jako jsem já. Jo, ona mi i brala ruku a říkala, jako to všechno odezní, to bude jako... Nebo ona ani nemohla mluvit, jak se zajíkala, já ji utěšoval, hned jsem jí přikládal ty bankovky takhle. A já jsem jí vzala do auta, já ji měla v autě. No. Aničku, jo? No, a kam jste jeli, jako? Ne, my jsme stáli na místě a objímali jsme se a ona mi hladila takhle jako ruce a říká, neboj se, jako... A všechno jste měla potom, když odešla u sebe? Právě, já jsem měla zaseklý mobil mezi řadící páku a popelníkem, takže... Jo. No, takže nežlo, tam zůstal. Já jsem si říkal, tak dobře, to chápu a má to svůj půvab a ono to není nic hanlivýho dělat takový pořad, ale stejně něco takového, kde třeba... Co, jak jako myslíte, velká jako show, zábavná? Ne velkou jo, show, ne. No tak dělat, teďko to dělá řada žen venku takový, klábosej o něčem, ano. Někdy jsou tam tři, někdy jenom jedna má hosty, je to podobný tomuhle, nebo trochu jiný a tak dále. Těch variant je plno, tam jde o to, jestli ta moderátorka ve vašem případě je schopná ten dialog vést, což vy umíte velmi dobře. Já teda byste mě opravdu tak navnadil, že já se možná po těch formátech i podívám. No a ve Vyvolených jste to prokázala jednoznačně, tam to bylo docela těžký, to je, není sranda to dělat. Mě moc bavilo. No, to bylo vidět. A vy jste to dělala dobře, že jste nehrála takovou tu psycholožku, protože přece jenom je dobrý, že jste prošla tím masakrem vlastním, tak vy jste pak taková normálnější. No. Jinak oni jsou rozhovoření. Co vás vedlo k tomu být lékařem? No, no to si musím dát pozor, aby k tomuhle někdy nesklouzla. Tam jo, se dá dostat přes to dobro. Někdy. No, jasně, jasně. A to končí tím, že už jenom žehnáte lidem. Jo. No. Ne, ale takový normální rozhovor, který není ani vulgární, ale zase není takhle falešně zdvořilej, nejsou to fráze poskule, to byste zvládla výborně, teď se to dělala. No. No, tak počkej, si to udělejte pilot, dejte to na YouTube a fakt, uvidíte, jo. No. No dobře, tak to mám úkol. Máte web nějaký svůj? Nemám. Nemáte, jo? Ne, já mám ten dobroveb, nftp.cz, tam lidi NFTP, si mohou... jo? No, nadační fond Terezy Pergnerové.cz. Já vím, no, ale to NFTP, to vypadá jako, že to je... Vypadá, ale není. Nějaká bezpečnostní organizace. A, no, tak ne, je to bezpečná organizace. No. Je to bezpečná. Ne, ale to ne, vy potřebujete svůj osobní mít taky. A vy jste nějak zaostala v tomhle, nebo co? Ne, tak já jsem si přišla odpočinu a teď vlastně odcházím se seznamem úkolů od mistra, no, co mám jako všechno udělat. Já si vás zatím jenom mapuju, ještě jsme nezačali. Jak jste na tom s tímhletím mobil, počítač a tak? Co by vás zajímalo? Normálně ovládám telefon, počítač. Všechno, tak to o to zajímavější, že nemáte ani svůj web teda? No, nemám, no. No to byste ale měla mít. Jo, a k čemu by sloužila? No, že byste tam prezentovala některý z těch nápadů, který byste si zkoušela, jako jestli se náhodou to někomu nebude zdát docela zajímavá inspirace, že by to s váma dělal. Vy si to taky myslíte, že bych měla? Vy si dáváte otázku celému divadlu? No. A to budou odpovídat jednotlivě, nebo jak to budeme dělat? Ne, no. Jako v Senátu? Ne, takhle jako hromadně. Nebo ve sněmovně. Ne, tyhle otázky, to jako zatleskejme, to mám taky rád. Ne, a zatleskáme mu Jardovi, protože přišel, že jo? A tak je to hezký se zatleskat. Ne, to nemám rád. Ne, a ještě takhle na lidi dělat, taky dobrý. Takhle se to dělá, no, to taky nemám rád. Já nemám rád ty kolektivní zvyklosti, pokyny a návyky. Jo. A vy jo? A tak někdy jo, někdy jo. Je to moc hezký. Jste taková svazácká trošku? Takže nejenom, že dobro, jo, ještě svazačka. No tak to tak jo. Je spojený trošku. Ano. No, to někdy mají lidi takový pocit, že oni to dobro musí dělat, protože ho je málo, ale to se jim nedá upírat, když ho dělají. No, děli to dobro. A já si nemyslím, že jako jeho málo. Já myslím, že je jako jenom potřebný. Ne, je a všechno dobrý, co uděláte, ať je to sebe menší, je to vždycky užitečný. Ano. Ano, já jenom nemám rád, když jako se to dává moc najevo, což vy ale neděláte, doteďka se to nedělá, až tady v tom pořadu to z vás vyhřezlo. No, no a vůbec nevím proč. To ne, ale... tady jste přišla, mluvíte furt o tom, že děláte dobro. A kdo to začal? No, vy, no. Já. Vy jste šla, dělala jste dobro. Jsem dělala já, jo. A vy jste dělal co? No. Co je? No. A proč jste mi to teda, když jsem vás prosila, abyste mi dal najevo, co jako ne, tak jste najednou... A mě nenapadlo, že se vlítnete splná s dobrem, jako. No tak jako jsem myslela, že se to ode mě očekává. Ne, to je jedno. Vidíte? A jsme u toho. Co? Macha. Co bacha? Macha, ne bacha. A jaká macha zase? No tam mácha toho dobrá, že vlastně... No, prosím vám, to už necháme bejt, to dobro jsme vyřešili. Děkujeme vám, my jsme vám vděční za to, že jste tu zem dala do pořádku, já to cítil. Poslední 4 roky jsem si říkal, tady se něco děje. No tak dobře. Něco se tu děje, jde to nahoru a ono... No. Rádo se stalo, samozřejmě. No, děkujeme, díky. A teď něco normálního. Tak vy máte 2 děti, že jo? Mám 2 děti, ano. Nejstaršímu je kolik? 22. 22? No. To už je taky dobrý. No. Teda. No tak to je dobrý. Kam míříte? No, že se nemusíte bát o penzi a o takové věci, že se o vás postará. No, syn jo, ale to bych typla na to, že ten opravdu... Jo, tak to jste klikařka. 14letá Natálka, to je jako... Tak to ještě brzo, ne? To možná jako... 14letá, no tak to teď začne. Tam asi... Už registrujete nějaký takový generační změny, ne? Že to je trošku jinak. Samozřejmě, samozřejmě. To musí být náročný, já bych nechtěl takhle mít dceru. Ale ono je to někdy i vtipný. No chvilku, no ale pak... člověk teda zrovna v dobrém rozpoložení... Já vím, a teď je jí 14, to začíná. Já, ono už je to tak 2 roky. Co? No tohle, o čem mluvíme. Ta puberta, jako... No, no dobře, puberta. Puberta může být jako úplně nevinná, ale pak to nabírá, že jo? Nabírá, ne? No a pak jako se objevějí, že jo? Jak myslíte? No, objevějí se. Kdo? No, kdo asi by se objevil? No, nevím. Motýly ne! Se může objevit kdokoliv, že jo? No. Myslíte... Může, jako jo? Když se objeví holky, tak je to v pohodě, ale objeví se kluci taky, že jo? No, no. Ale toho já se nebojím. No, to se nebojte, no. Už se objevil nějaký? Jo, už tam. Jo, no. Takový, ale jenom zdravičný. Ano, ano. Jsou ty první poslíčci, jako no. Ale je to... No, tady bydlí, tady já, dobrý. No. A pak jde ta karavana. Kde to říkal, že to... Zvládli, ty jsme zvládli poslíčky. Ty... No to jo, to jsou takový první ty kadýlka jenom. No. A končí to tou hvězdou obvodu, že jo? Takový ten okresní frajer. No. Toho všichni obdivují, než zjistí, že mu padli takhle jako si nalézt. Ale no tak dneska musíte sledovat ty sociální sítě a tohle to všechno jede, že jo? Ano, no. Oni se fotí brzo ráno. Víte o tom, je to náročný. No, vím, že se fotí brzo ráno. No, si myslíte, že se jdeme jít do koupelny a ona se jde fotit do pokoje. No, ano. No. Ona se... Svůdně. Ano, dřív se nalíčí, než se meje. No, no. No a udělá fotku a je to takový pozdrav slunci nebo něco. Ano, je to určitý jako kult. No a chlapi už tuhle viděl. Sledovat. Ale mají to těžký. No mají to dobře. A kdo to měl lehký? Vy jste to měla lehký? Já docela jo. Jo, jak se to projevoval? Jo, vy jste to měla takový trošku jiný než ostatní lidi, že jo? No počkejte teď, co myslíte konkrétně? No vy jste měla ten pecka pořád, takže vy jste byla slavná, bohatá, chlapi lítali okolo. No ale ve 14 ještě ne, to jsem chodila na konzervatoř. No ne, ve 14 a hned potom. No to by bylo 19, když jsem... No 19, no, tak to je jedno. Tak vy jste... 4-5 let, to je už moc v životě přece. No není, v tomhle období to není tak hrozný. Ne, jo. Ne. Ale tak vy jste to měla jako trošku rozdivočelý a jiný, no. Ono naopak tam hrozí, že jste si na to mohla zvyknout a pak být trošku zoufalá, že to tak není, ale to se vám nepřihodilo. Ne, to je v pohodě, tam jsem jako smířená, srovnaná, tam jsem odvedla dobrý kus práce. No a já jsem potom, abych to teda zablovala, já jsem založila i nadační fond, pane Krauzi. No vím, to jste říkala před chvílí, že se tam blbě schánějí prachy, ne? Ano, no, tak vy jste bystrej opravdu. No bystrej ne, ale ne, už jsem jako vnímám, co říkáte. Jste zvyklá mluvit s křovím, nebo co? Když jste to před chvílí říkala, že to je rozdíl se nad prachy na pořad. Úžasně, jako máte jako paměť. Paměť, hele, do 2 minut držím. Jako. No tohle právě bylo díl. No to jsem přetáhl. To jste úplně... Mám dobrý den. Říká se, že jste zaflexil. Ne, ale já vás chápu, podívejte, já se z 5 dětí a moje maminka od komunistů dostala takovou plaketu Vzorná matka. My jsme se tomu doma vždycky smáli, protože to bylo jediné, co nám dali, jako. A bylo jim jedno, jaký ty děti jsou, dali to každému, kdo měl nad 5 dětí, to dostal. Protože v té době děti nebyly a my dělali jak šrouby, ale... Představte si, že ten zákon pořád ještě existuje, co se podle něho dala ta plaketa. A teď se navrhuje na zrušení. No, ne, takže já na jednu stranu rozumím té pohnutce vaší, že vlastně na to koukáte jako na institut, který by měl mít svoji vážnost a hodnotu. Jsem rodinný advokát, dělám to 35 let, já si toho vážím. No já vím, ale na druhou stranu to manželství prochází takovým vývojem, ono vlastně odchází, protože je to hlavně právní institut svým způsobem. A byl vždycky. Proč o něho teda pořád všichni tak usilují? Proč se chtějí vzít? Proč jsou skupiny, které strašně bojují, aby se mohly vzít taky? Ne, tak ty skupiny, co bojují, aby se mohly vzít, taky chtějí mít stejná práva. Ale já vám řeknu takový jednoduchý příklad. Vy, když děláte rodinný právo, tak když já budu druh a družka a já jako druh zemřu, zůstane družka. A družka bude chtít mít nárok na dědictví po mně. Kdy ho má? Když jako druh napíšete závěť. A když ji nenapíšu? Tak pak ne, no. Pokud jsou děti. No, ale proč to je hrozný. Jenom... No tak to je lepší se vzít. Proč jsou jenom druh a družka? Protože nechtějí převzít zodpovědnost. Ne, my byli druh a družka s Ivankou a bylo nám výborně. A my jsme se spolu družili. A chcete říct, že po svatbě se to změnilo? Nezměnilo, protože my jsme druh a družka, jako strašně jsme si to oblíbili a pořád se družíme dál, ale zjistili jsme, že jsou tam takovýhle zádrhely právní, které jsou jako nezastupitelné. Manželství právně, pak budete chodit k soudu a dávat důkazy, že jste byla s druhem 10 let a soudce, víte, to bude na něm a ten řekne, že mu to nepřijde a že tadyhle dcerka a synek. Já vám tleskám, je to přijetí odpovědnosti. No. V pořádku, že jste to udělali, ano. No ale na druhou stranu, vemte si dneska, oni si napíšou takovouhle smlouvu před manželskou. Napíšou, ale ve skutečnosti ta smlouva nic moc neřeší. Ne. Zejména, když se berete v mládí. Maria, všichni s tím chodí. Všichni jdou na radnici, dobrý den. Ano, no a tady to podepiš, tady to podepiš, tady to podepiš. No, takže ono to není taková pecka jako to. Ne. Není, jo. Většina manželů neuzavírá, nebo snoubenců neuzavírá před manželstvím. No ale tak musíte připustit, tak jak si lidi se vyvíjejí, že jo. Lidi, když se berou, jestli ve 20 nebo ve 30, tak pořád se vyvíjejí, pořád. No tak ono se pak stane, že se v tom vývoji trošku od sebe vzdalují a zjistí, že ta symbioza není tak ideální, no tak to vede k tomu, že se pak rozejdou, ale nemusí to být válka, nemusí to být zloba, nemusí to být zločin. Nemusí, dokonce většina lidí se nerozchází ve válce, to jenom média, tak v novinách a tak tam v televizi jsou zmiňovány ty válečné případy, ale protože to přitahuje a tam jsou kliky, clickbait, jo, a jedeme. Ale já jsem... Nevěra už není hlavní příčina rozvodu, byť se to všude možně tvrdí, protože může to být někdy průvodní jev, ale většinou je to, že každý má jinou představu o tom, jak společně jít. A taky žijeme strašně dlouho. No, máte takový pocit? Já zatím nemám. Nikdy v životě se lidé nedožívali tak vysokého věku, tím to jak si klade vysoké nároky na to vydržet 50, 70, 80 let. 10 let věrně je hrozný, no to je... Ale vemte si, že jsme v době polyamorie. Představte si, že budou dávat ceny polyamoristi. Za sdružení, za semknutí. Představte si, že to třeba bude i v zákoně někde. No, to je možný. No, ale já bych to nechal být, protože mě zaujalo, já jsem si vás taky trošku rešeršoval. A jsou takový staromodní ty stránky toho Senátu, je to takový, ale tak to musí být, je to taková instituce. A koukal jsem, mě teda pozitivně zaujalo, že vy jste taková bojovná, že jste tam, koukal jsem takový odstavec, že jste říkala, my tady nejsme povinní všechno schválit jenom protože nám to přišlo z Unie, ale měli bychom to posoudit a pak teprve rozhodnout. To mě bylo velmi sympatický, protože bych si řekl, že to by tak mělo být vždycky, dokonce tam, kde má ten stát pravomoc to rozhodovat v rámci nějakého unijního práva. A přemýšlím, co vám na to mám říct, když je to zábavný pořad. Zatímco v tom Senátě je to... Čím větší průser řeknete, tím líp. Ne, tak počkejte, vy tam nejste dlouho v Senátu, že jo? 2 měsíce. 2 měsíce, no. Tak jak to jde? Je to dřina. No ne, tak ale tohle to jste tam zmínila, což mě přijde úplně legitimní, ale to z toho vyplývá, že máte pocit, že řada věcí se schvaluje v rámci nějakého automatismu, aby se to naschvalovalo, protože je potřeba, aby to ubejvalo. Za prvé máme strašně málo času. Spadne nám ze sněmovny nějaký zákon, máme na něho 60 dní. To je strašně málo na prostudování. Velmi často v poslední době se zákony schvalují ve stavu legislativní nouze. Máme na to třeba 3 dny nebo 4 dny na prostudování. Velmi často víme, že to je špatný zákon a ten předkladatel říká, no my víme, že je špatný, my už připravujeme novelu a jenom to schválte, musí to platit od 1. ledna. Takže vlastně je to takový nátlak, vydírání, že to musíme rychle schválit, aby to vyšlo ve sbírce zákonů. A teď máte dilema. Někdy se tam něco dobrého řeší, ale je to legislativně blbě. Jo. Tak jako zaříznout to, nebo ne? Ano, ano, tak to chápu. No, to tak je. Vy si myslíte, že práce senátora je úžasný efekt, jako vážíte dobro, jak jste tady mluvila. No, počkejte, to je vaše věc. Jako. Ale ve skutečnosti je to jeden průšvih nebo druhý průšvih, který bude menší. Ne, to já to chápu. Ale podívejte, tak já to taky na to koukám z toho hlediska, že jsou některé věci, které prošly zákonem a uzákonily se, staly se jaksi platnými a pak se zjistilo, že jsou blbí, je jich docela dost, takových věcí, že jo. A jsou to i třeba biopaliva, si vzpomeňte, start-stop tlačítko v autě, to jsou všechno takové vynálezy, které řešili ekologii a pak se ukázalo, že ne. Teď miluju tu jednu věc, to, jestli byste s tím nemohli něco udělat, jak mě na každý stránce píšou, že tato stránka si čte moje cookies. A takové to schvalte, přijměte. No ale na každý, takže já mám večer ruku jak motiku. Ano, já vím. Co to je? A to ještě, kdybyste ty zákony viděl. Oni mají strašně cizích slov, strašně složitých souvětí. To se nedá číst. To nedokážeme přečíst, já vám řeknu tajemství. Ani my právníci to nedokážeme přečíst. Já jsem kousek zkusil a to vypadá, že to... To vůbec není pro normální lidi. Ne, ne. To si musíte... To není pro lidi, natož pro normální. Vůbec. A když to přijde z Evropské unie, tak je to ještě složitější. No ale tohle to nemohla byste to odstranit, prosím vás. Já to říkám, chodím k pultíku, nesouhlasím a zvedám ruku a dostávám za to přes pusu. No tak to je normální, ne, ale tohle to s těma cookies. Tak mně stačí, kdyby se to objevilo ten den, kdy začnu. Honzo, upozorňujeme tě, že celý den na internetu všichni čtou tvoje cookies. Já řeknu, vím to a ten den už si pokoj a já kamkoliv. Pak si můžete dát program, který to odstraňuje, ten se vám pak hryzne se vším zase. Ale proč u každé stránky jak demen musím potvrzovat, že mi to čte Sušenky? No. To je to dobro, to si myslí ti sociální inženýři, buď v Evropské unii, nebo ti naši, že to dobro udělají za vás. A že vy budete ten dobrý a budete děkovat za to, i když je to náročné, zbytečné, otrocké a vy nejste rád. Jo, vy nejste rád za to dobro. Ale já bych řekl, že za tu dobu, co to běží, by mohlo někoho napadnout. Je to trochu moc, ne? Jako na každý stránce. Nehledě k tomu, že jako o tom jsou napsaný stohy, každý to víceméně ví, všem je to tak trochu jedno. Ano. Všichni klikají, jo, čti si, co potřebuješ, hlavně mi to... Takže... GDPR to tež, no to informované taky. Souhlasy to tež. Informovaný souhlas taky. Já to třeba chápu v nemocnici, tam to chápu, informovaný, tam vlastně podepisujete, že možná zemřete a oni za to nemůžou. Ale hlavně jste tak rozechvělí před operací a před zákrokem, no ne, tak to že jste si to stejně no, tak tak jdi domů, frajere, no. No. Stejně tak jako informujeme vás, že váš hovor bude nahráván. Ano. A jestli nesouhlasíte, tak zavěste. Tak zavěste, a dál se nedostanete. No, ale tyhle ty otročiny, které vznikly, tak já i jsem, protože jsem velmi liberální, schopný pochopit, že to vzniklo z dobré snahy, ale ta realizace je nepřijatelná, protože to lidi obtěžuje, znevažuje to ten princip a dokonce to oblbuje lidi v tom, že vlastně tomu nedávají důležitost. Tak by si mohl někdo říct, pojďme s tím něco udělat. Mysleli jsme to dobře a dopadlo jo, trošku to jako vždycky. Upravme nebo domluvme s tím IT. Teď se taky to řešilo, že jo? Teď se zase řešilo to s tím Googlem. To vyřešili tady tak, že to máme nejhorší teď ze všech. Tady přišli o ty úryvky, protože chtěli být ostrý na Google, že jo? A to zase bývá tak, že Evropská unie si něco vymyslí a my během té legislativní cesty si k tomu přimyslíme jako svoje. Další nějaké... No, protože my býváme jako často nejchytřejší, ale ne tak v tom Senátu, ale to je na to, aby se o tom diskutovalo, ne? Já si myslím, že je to třeba a musíme o tom mluvit a nesmíme se bát mít jiný názor. Protože si myslím, že jenom to, že říkáte své názory veřejně, tak umožňuje nějakou diskusi. No a druhá věc je ono, taky to nemůže být tak, že vy řeknete, tohle ta Unie udělala blbě a oni hned začnou řvát, že jste protievropská, že? Ano, říkáte to moc hezky. No. Děkuju vám. No ne, to je tak se vším. Když řeknete tenhle, že oni řeknou, ty jsi ruský troll, no tak jako... Vy už nemůžete říct nic, protože dostanete takovou vizitku, že to vypadá, že z hlubin kanalizace pochází ta vaše zášť. Ano, ano. To je ruský troll, podívej se, co říká. Máte nějakou radu, jak s tím bojovat? Ne, já vás tak ponoukám jenom. Abych tak pokračovala. Vy jste v Senátu, já ano, ne, já ano. Jsem tady. No. Tady je to prima, víte? Mě teda nezastraší a nezavřou. Ne, já si myslím, že vás ne. No, já myslím, že vás ne. Tak vy máte taky do zkušeností, taky jste byla ministr, kdo to tady byl dneska, že jo? Vzpomínáte každej, na to někdy? Každej, vzpomínám. Já ne, jo? Jo. A jaký to bylo? To už jsme probrali. Já vím, ale tak zpětně, když to vezmete dneska po těch letech. Bylo to mnohem klidnější, bylo to před 12 lety a nebyly tolik sociální sítě. Jo, dneska, to máte pravdu. Víte, jak to tehdy bylo? Tehdy vláda jako kolektivní orgán něco rozhodla, vydebatovala a pak se to zveřejnilo a lidi to kritizovali. Dneska jednáte na vládě nebo v nějakém bordu nebo v Senátě a online se to všecko vysílá. Ano, ano, ano. Takže nemůžete ani nic dohodnout, protože každý kousek té debaty je okamžitě rozebírán, ano, vystřihován. A kritizovaný. Stačí 2, 3 slova. Dezinterpretovaný. Ne, ano, ano, ano. No, čím větší dezinformace, tím dezinterpretace. Ano. No, to taky. A nesouhlasí s vámi, tak vás nálepkují, tak řeknete, tak řeknou o vás, baštíte malé děti, nebo nepustil jste sednout babičku, nebo něco. No to se vždycky něco najde. A nebo není tam vyjasněný ještě, jak si koupila byt. Stačí, že jo? Ano. A vy jste vlastně byla zvolená za Plzeň, ne? Jmenuje se to Plzeň město, ten obvod. No tak ale byste neměla ráda pivo, ale... No, já se vlastně tomu pivu tou knihou omlouvám, že, jo, že celých 55 let mě míjelo a že jsem se nad něj povyšovala, zatímco teď ho miluju. Jo, jo, vy jste se dala ve velkým do toho nějak? To by bylo pro Terezu zajímavé. Ona chce dělat pořád o závislých, no. Objevila jsem úžasný svět mini pivovarů a lidí, kteří pivo vaří a vyrábějí. No těch je teď plno. No asi 550 v České republice a ještě jsou zahraniční. Teďka po víkendu jsem byla v Budapešti, tak tam je taky spousta. A vy si jezdíte také na pivko, jo? Že si dáte Budapešť a zpátky, jo? Dobrý, jo. A to je hezký. No vlastně o pivu totiž panuje spousta předsudků, že to je jenom ten nápoj pro těch spodních 10 milionů. A když se řekne vinař, to je prostě vytříbená chuť, když dáte skleničku, ale pivař... A to chci změnit právě tou knihou, že je já myslím, že to teda nezměníte. Máte roupy měnit věci, které nejlou změnit, což je hezký. Jste taková Don Kichoitoidní, ale ten výsledek nečekejte moc. Mě to baví. Jo, to vás chápu. Je tu hezká společnost, jo. No, ona by mohla dělat o tom pořád takový. Já jsem vás poslouchala v zákulisí a myslím si, že spousta věcí, že bychom si notovali. Fakt. Normální lidi, vztahy. Ano. Vy jste se identifikovali jako dvě normální, jo? Strašně. Jak řeknete tady dobro třeba, já nevím, dobro, věrnost. Jo a holky už jdou k sobě. Dobro, dobro věrnost a tady se ani nemůžete zeptat lidí na nic. Jo, pan Kraus to hned sejme. Ne, ale já vy si udělejte pořád to, co vyhovuje. Paní Daniele, vyhovuje to normální, že jo? Normální Daniela máte web, že jo? Ale zase mám. No a vám vyhovuje dobro, tak si dejte pořád normální dobro. Ale zase musím říct, že vy jste se za ta léta velmi vylepšil. Jo. Protože... Jo, vy jste to začala chápat teprve. Protože když jsem k vám šla poprvé, tak jsem se bála. Jo. No, protože ničíte kariéry, to je ale vy jste jasné, totiž... to jste řekla. Vy jste... Pochopila, až když jste tady byla, jak jsem dobrák a proto máte pocit, že jsem se zlepšil. Jak jste ten hodný, vlídný člověk, jak říkala Tereza. No, to já jsem hodný, hlavně když jste někdo po druhý nebo po třetí, tak to už je úplně šťastné. No, ale podívejte, na druhou stranu tady koukám, je to vaše téma, to vždycky bylo taky předmětem těch našich diskuzí, ty vaše názory a takové poznatky z hlediska manželství, tak ono tím, že máte takovou velkou právní praxi, tak to má určitou váhu, že s tou problematikou jste často ve styku, že jo? Já mluvím ze zkušenosti. No. A ono ku podivu řada lidí nechce slyšet ty zážitky, to praxi prostě nechce slyšet a říká, že to je jinak. A mně budou říkat, že lžu nebo dezinterpretuju, když já to vidím každý den v advokátní praxi. A když to přenesete na nás, hezké hezké holky by možná měly platit vyšší daně. Hezký holky ne. Hezký holky ne. Ne, hezký holky mají lepší život. No to mají, stačí. Jednoznačně. No. Viděla jste někdy v Luxusníkáře ošklivou? Co pak? Že byste si řekla, šeredná, ale tam má bourák. Co pak to? Se podíváte a říkáte si, no jasně, no. Máme dokonce exaktní výzkumy potvrzující, že hezké holky mají vyšší plat, víc sexu, víc dětí a méně doma míjí nádobí. Já o tom nepochybuju. Hezký holky mají hezčí život a je to krutý. Ale zase na druhou stranu taky záleží samozřejmě. Podívejte, já když jsem byl malej, tak jedinou útěchou celé moje dětství mě bylo, že jsem si vždycky podíval do zrcadla a řekl jsem si, naštěstí jsem hezký. Takže ono... Já vám blahopřeju. No, ono si člověk někdy pomůže sám. Pak jsem zjistil, že možná buď máme blbý zrcadlo, nebo se přeceňuji. No. A pak jsem měl dokonce pocit, že mě to kazí malinko jedna pliha, tak jsem si chtěl špendlíkem vyndat. Měl jsem druhý den takovouhle hlavu, jak jsem toho nechal. A pak víte co? Člověk je závislý na vkusu taky. Já třeba v komunismu vůbec nebyl hezký, až v kapitalismu. Až když ženský mohli svobodně vyjadřovat svůj názor a svobodně říkat, tenhle je pěkný, tak jsem na tom byl dobře. Ale v komunismu já byl zakázaný s touhle krásou. Otázka zní, jestli nepřijde doba, kdy zase nebudeme moct říkat, kdo je pěkný. No to je možný. Nebo se nebude smět vůbec sdělovat, že je někdo hezký, protože to umenší to, kterému se to neřekne. Teď si vemte ty debaty, že soutěž Miss a podobně soutěž krásy diskriminuje ty ženy. Ano, vlastně. Oni zrušili promenádu a místo toho ji zkoušejí ze slovíček. A přitom tam stojí fronty žen, aby se tam přihlásili. Ale já na soutěž krásy chci vidět krásu a vědomosti mě vůbec nezajímají. Ale vůbec. Jestli mluví španělsky, tak to mě je úplně jedno, pojď se, jaký má nohy. To je soutěž krásy. Oni myslí asi krásy duchem. To je ale jiná soutěž, na ty já nechodím. Tam se dá sedět v kabátech, no. No, ale tak já myslím, že to je oblast, kde opravdu, ať si to každý rozhoduje sám, včetně cen za věru, nevěru. Není to pro mě nic vypjatýho, nic, abych si řekl, pane Bože, co se děje. Tak si říkám, je to takový možná romantický úmysl, ale mělo by se to opatrně nazvat. Ale opravdu mě šokovala ta neadekvátní, běsná, zlostná reakce na něco, co v sobě žádný atak ani agresi nemá. A tady máte databáze lží a takovýhle. A to Senát podporuje například soutěž o nejlepšího gendermana. Gendermana? Jo, to jsou... To je bývalý gentleman, jo? Vy jste teskala sama, jak vidíte. Ještě nedocenili tu... Ano, vynikající. No tak podívejte, to s nástupem genderu se změnila pozice sexu taky. Ano. To my víme. Ano. Teď přemýšlím, co na to vtipně odpovědět. Ne, nevtipně nemusíte, já jsem vám chtěl jenom hodit takový vědecký poznatek, abyste viděla, že nemluvíte s úplným blbem. Ale že já to občas studuju tak vzdáleně. No, no. Ta soutěž o nejlepšího gendermana je, tu dostávají ti, kteří podporují rovnost mezi pohlavími, což... A já jako nesmysl, protože my si nebudeme nikdy rovni. Vy jste muž a ne. Já jsem žena, každé to pohlaví má úplně jinou úlohu přece. No ale promiňte, já mám, paní Danielo, touhu, aby se dodržovala rovnost pohlaví jenom u mužů. Jak si to představujete? Chirurgicky zařídit absolutní rovnost velikosti pohlaví. Protože tam jsou řevnivosti potom. To je nespravedlivé. To jo, je to krutý k některým jedincům. Naopak někdo zase jako nikdo neví proč a tak. Tak rovnost pohlaví u mužů by měla být daná nějakou národní jednotkou univerzální míry v České republice. V České republice má muž přirození tolik a tolik centimetrů. A když to přenesete na nás, hezké hezké holky by možná měly platit vyšší daně. Protože... Hezký holky ne. Hezký holky ne. Ne, hezký holky mají lepší život. No to mají, stačí. Jednoznačně. No. Viděla jste někdy v luxusníkáře ošklivou? Že byste si řekla, šeredná, ale tam má bourák. Co pak to? Se podíváte a říkáte si, no jasně. No. Máme dokonce exaktní výzkumy potvrzující, že hezké holky mají vyšší plat, víc sexu, víc dětí a méně doma míjí nádobí. Já o tom nepochybuju. Hezký holky mají hezčí život a je to krutý. Ale zase na druhou stranu taky záleží samozřejmě. Podívejte, já když jsem byl malej, tak jedinou útěchou celé moje dětství mě bylo, že jsem si vždycky podíval do zrcadla a řekl jsem si, naštěstí jsem hezký. Takže ono... Já vám blahopřeju. No, ono si člověk někdy pomůže sám. Pak jsem zjistil, že možná buď máme blbý zrcadlo, nebo se přeceňuji. No. A pak jsem měl dokonce pocit, že mě to kazí malinko jedna piha, tak jsem si chtěl špendlíkem vyndat. Měl jsem druhý den takovouhle hlavu, jak jsem toho nechal. A pak víte co? Člověk je závislý na vkusu taky. Já třeba v komunismu vůbec nebyl hezký, až v kapitalismu. Až když ženský mohli svobodně vyjadřovat svůj názor a svobodně říkat, tenhle je pěkný, tak jsem na tom byl dobře. Ale v komunismu já byl zakázaný s touhle krásou. Otázka zní, jestli nepřijde doba, kdy zase nebudeme moct říkat, kdo je pěkný. No to je možný. Nebo se nebude smět vůbec sdělovat, že je někdo hezký, protože to umenší to, kterýmu se to neřekne. Teď si vemte ty debaty, že soutěž Miss a podobně soutěž krásy diskriminuje ty ženy. Ano, vlastně. Oni zrušili promenádu a místo toho ji zkoušejí ze slovíček. A přitom tam stojí fronty žen, aby se tam přihlásili. Ale já na soutěž krásy chci vidět krásu a vědomosti mě vůbec nezajímají. Ale vůbec. Jestli mluví španělsky, tak to mě je úplně jedno, pojď se, jaký má nohy. To je soutěž krásy. Oni myslí asi krásy duchem. To je ale jiná soutěž, na ty já nechodím. Tam se dá sedět v kabátech, no. No, ale tak se vám, paní Danielo, chtěl říct, že jsem měl pocit, že jste skoro ohrožená, na druhou stranu vy jste taková nebojsa, tak o vás nemám obavy, vy se nedáte. Ne. No a ta věrnost to nejde, to je vám jasný, ne? Přesto... Ale vy chcete udělovat tu cenu těm párům, co spolu, tak to dávejte za vytrvalost, nebo za to, že tak dlouho spolu, tak můžou... Víte, tyhle páry velmi často znovu obnovují svůj manželský slib, znovu chodí na radnici nebo do kostela a bývá to moc hezká slavnost, kdy tam přijdou i příbuzní a napeče se a vidím v mnoha kronikách krásné fotky srovnávající svatební fotku teď s těmi dědečky a babičkami a oni vyprávějí, jak se jim to vlastně podařilo, co pomohlo, co nepomohlo. Je to takový krásný příběh. To je krásný příběh. Ale nemůžete popřít, jsou tam i případy, kdy jim nic jiného nezbylo. Takový tu cenu nedostanou. Jakože zůstali spolu, no. Někdy taky vlastně to je jediné, co jim zůstalo, že jsou spolu. Jinak je to rozvrzaný ze všech stran. Všichni to vědí, ale dělají, že jsou spolu. No, tak ono, to je vachrlatá oblast. To, jako tam na to udělování, kdyby člověk chtěl to trošku prověřit, tak to může být nebezpečný. Vždycky se pokoušíte ten symbol ze směšníka, ne, já se nepokouším. No, ne, tak já taky myslel na to, že musíte s někým začít, no tak to zkuste dát mě s Ivankou na začátku a pak uvidíme. Aha, no. Tak tudy vede cesta. Ale to dobře. Nikam nedostanu, protože ta metály nepotřebuje, ta žije štěstí. Že? A pak nevím, jestli ten věkový limit splníte. To asi ne, no já myslel tak, že bychom to rozjeli jako zábavně jenom tak. No. Ale když počkáme chvíli 10, 20, 30 let. Jo, to takhle. Tyhle ty věci za 20 a 30 to dávám ochotně. Dobře. Tak jsme domluvení. Jsme domluvení. Ano. Ty kojenci, tam budou to, ale oni to velmi rychle se naučí ovládat, že jo? Jo, tak je to s dobou, no. No a už jste se dozvěděl něco zajímavého v rámci toho studia? Něco, co vás zaujalo? I když to je, studujete krátce, ne? Já jsem teďka ve druháku, no. No tak ve druháku, tak to je zase tak krátce. Co jste se naučil v prváku? Prvák byl takový jako hodně společný, jako my jsme... No jak společný? No tak já mám přímo jako obor jako sociální média, s tím, že ale ten se hodně bere až třeba v tom třetím ročníku. Aha. Že teď to je jako ten prvák a druhák je takový společný i s jinýma oborama, takže je takový všeobecný. Já myslím, že jako jste se chodili všichni do třídy. Nebo ne. No, ale bylo tam něco, co vás překvapilo? Nebo co bylo pro vás nový? Já si myslím, že ani ne nějak, ne. Nebo jako určitě tak jsou tam pořád nějaký nový věci. A vy to studujete si sám? Takhle jako si zajímáte o ty principy a toho, co jak funguje a takový. Co se týče těch sociálních sítí, tak určitě, jo. No, určitě. Tak jak to teď vypadá? S čím? Co teď táhne nejvíc? Jako na těch sociálních sítích? Tak vždycky jsou nějaký trendy. No tak co je teď? Tak teď? Plus, minus, no tak jako ono se tam mění pořád, no. Ale takovýho z toho, co vás zaujalo, myslím. Tak na TikToku jsou pořád takový nějaký ty tanečky taky, že jo, a různě, ale o to já se nějak moc nezajímám, já si prostě jedu tu svoji nějakou tou cestou, já točím hlavně jako vtipný videa, dá se říct takový skeče, takový YouTubeový videa spíš, jo. Že jako třeba hraju taky dvojrole, trojrole třeba i, kde tam je máma, táta. No a je nějaká síť, na kterou byste nešel teda za zlatý prasání? Jakože je tak už starobní nebo vedle? Tak třeba na Facebook bych to asi nedával úplně. To už je prasečina. Že? No, tak... To už je vlastně hnojník. Ne, tak ten TikTok a YouTube, no, asi. TikTok, YouTube, to takový asi hlavní, no. Instač ten zahnívá od krajů. Ne, tak ten taky, na ten jsem teďka zapomněl teda, ale... To zapomněl, jo. Tak oni jsou 4 sítě a vy jste 2 zapomněl. Kdo vás tam učí na té škole, prosím? Tak je tam spoustu rektorů, no. No rektorů ne, ale jestli jsou to jako lidi, kteří jsou v tom vědomí, protože musí být docela mladí. Oni starý to moc neznají. Tak je to tak různě, no. Jako, no. Není tam vyloženě, jako, že by tam... No ne, ale starý to moc neznají, že jo. Jako, jak to mají znát? Jak říkám, no, zatím to je až v tom třeťáku hlavně. Jo. Sociální média, jako, to je jaký všeobecný hodně, takže... Jo. No ale tak ona je spousta dostupných informací, trendů, statistik, poznatků, že jo. To si hledáte sám, ne? Všechno sám, no. Jo. No a ten TikTok... Zatím, jako, co se týče té školy, tak jako úplně zatím do toho, co dělám, tak zatím, co se týče točení a tak zatím jako... No není to nic, jako všechno znám zatím. A TikTok je čínský, to víte. To vím. No. A teď jsem koukal, poslední informace jsou, že každý ťukání do klávesnice si TikTok čte. Takže tyhle ty, pozor, cookies, to je úplná prča. No. Protože tohle volí dál. No, což vůbec sociální sítě jsou voligu dál než celý web. Co tomu říkáte, jak furt se tam objevuje, tato stránka si tvoje data ukládá do cookies? Nebo nevím, já to nějak neřeším úplně. A vy to furt klikáte? Jo? Tak abych se toho zbavil. Tak no já vím, abych se toho zbavil. Ale ona to paní Daniela zlikviduje, já jsem to s ní domluvil. No, protože to je nesnesitelný přece. A to je v Evropě, jenom v Americe to není, že? No a taky byste měli do Ameriky. Chtěl bych tam. No měl byste tam jít na stáž někam do Silicon Valley nebo někam tam, ne? Tak tam tyhle videa fungují jinak, no, než tady v Česku. Za to na TikToku se tady ještě za to neplatí ani, takže jakoby... To je osud téhle země, my jsme taková malá skupina. V Americe tam to má jiný, no, trošku. Já vím, ale zase za to musí žít v Americe, no. Protože to je velký trh a to my máme malý trh, taky se zase všichni známe, tak co bychom si platili, že jo? Že to dělal Jarda, no, tak já mu nebudu dávat prachy přece. Hele, Lojza natočil, tohle je malá země, no. To má výhody, nevýhody. No tak máte dobrý počítač? Tak já nepotřebuji k tomu, co dělám, počítač. No, to všechno na mobilu. No, to jsem právě věděl. všechno na mobilu tak nějak jako stříhám a točím, takže... No končí, počítače končí v podstatě. Všechno. Ale když už na tom YouTube, tak ten už je potřeba. No tam už jo. Na stříhání různých těch videí, tak tam už jo, tam už se to v mobilu jako neudělá. No a jakou máte doma síť, jak vám chodí rychle? Jo, tak... Jo, já. No jak teda? Máte metal, jo? Hmm. No, rychle internet. Vám závidím teda. Jo, rychle, no, jak kolik tam to chodí? To já vůbec nevím. Tady... Jo, vy jste tenhletá. Mně stačí, že... Prostě to lítá, je jedno, já, no. Přesně tak. Tak já to furt měřím. Zase se to nemůže dostat přes 10, ty jo. A upload ten ještě na půlce, jako. No, ale tak je pravda, že to je na venkově. V Praze to chodí dobře, ale na venkově to je takový, že to vypadá, že to tam přinášejí chlapi ručně. Vezmou ty data a jdou s tím. Kraus píše. No a ještě by mě zajímalo...